Tak mi přátelé, 25. prosinec se ve znamení vydání zbytku, že jo? Se dělá hlavní, vlastně se dojde i ty řízky a ta polívka. A hlavně si řeknete, co to mám na sobě, kamarádi, tuto neřešil, ale to tuto jsou ten vánoční dárek, chtěl jsem se taky trošku pochlubit. Nicméně 25. prosinec vlastně je první boží pro vánoční, dojde se absolutně zbytky, dojde se to, co jste si vlastně připravili. No. Aby se vás držela, kamarádi, hojnost. Já tu ten den už to natáčet nebudu, protože se ho chci plně užít a trošku ho mít si způsobem v tom kruhu rodiny. Takže, abyste nebyli ochuzen o video, tak říkal, natočím vám to, pozdravím vás ten první sváteční den a si způsobem, abychom se taky viděli. Karinko, i o výdek, první svátek vánoční, tváříme se šťastně, radostně. Ryba se nám vrátila v večeři, voda k obědu, dali vám večeři už nebude, to je poslední ryba. A proto je 25. prostě tak důležité, aby se dojedlo to, co zbylo. Jelikož na internetu já jsem vysílal živě poslání, jakoby vánoční projev, proslov, a nebyl dokončen, protože spadla síť, protože to se stává, byl štědrý den, bylo všechno přetížený, tak ještě na ten první svátek vánoční, já to slíbil právě v popisku toho streamu, že vám dopovím to, co jsem chtěl. Já jsem skončil u pasáže se slovama, co je císařovo je císaře. Chtěl jsem vlastně v tom proslovu, jsem chtěl vám říct toto, teď na to nevážu. Chtěl jsem říct, že o vánočních svátcích se lidi mají rádoby rádi. Toho 24. prosince si posíláte strašně přáníček a lásky plných stavů. Nicméně vydrží to jenom, vždycky jsem se učil, že vždycky nevydrží do snízení toho kapra. Vánoce jako takový, přátelé, nekončili včera tou večeří. Ba naopak, tou večeří ty Vánoce teprve začaly. Vánoce trvají několik týdnů a hlavní zlom je vlastně stromeček se třeba sundává až třeba 6. ledna na Tři krále, pokud vám neopadá. Nicméně ty Vánoce pro většinu národa zřejmě skončila včera kaprem. Dostali se dárky, dneska se dojí zbytky, někdo už dneska vaří kachnu. Ale chtěl jsem se dostat k tomu jadírku ty věci a k tomu hlavnímu zdroji. Že ty Vánoce by člověk měl zachovat jaksi si sobě po celý rok. Tu touhu mít někoho rád, kterou my vlastně na ty Vánoce všichni posílají přáníčka a zkazy, tak si vždycky říkám, hele, proč to není celý rok? Proč to netrvá celý rok? Proč ta láska funguje jenom prostě pár hodin? Je to k zamyšlení. Jde o to, že vlastně tak, jak se v nás probudí to dítě, ten večer toho 40. prosince, tak by se asi mělo udržet i dál v nás nadále. To se nestává. Ba naopak, někteří ještě před Vánocema vlastně začínají svoji zlobu daleko víc vyvíjet, někteří i útočí, některým není ani nic třeba svátného svaté, některým ani třeba vzpomínka na zesnulé nebo na tragicky zemřelé není úplně svatá. A pak jste nuceni řešit světské věci. I já jsem musel řešit světskou věc. V Bibli je psáno, odpusť 77krát. To je psáno, to svatá pravda jest. Nicméně by bylo psáno také, co je císařovo je císaři, co je boží bohu. To znamená, pokud jsme na této zemi, kde platí světská spravedlnost, tak zde platí světská spravedlnost. Pokud se budeme bavit o posmrtném životě, tak tam vlastně je boží spravedlnost. Nicméně my žijeme tady na tom světě. My jsme všichni drženi světskou spravedlností. A musíme žít tak, až přijde náš soudní den, tak aby jsme se nemuseli za sebe stydět a byli puštěni nahoru do ráje. Můžu vás uklidnit, převážná část asi pro pračky lidí, já je očistec. Pokud je očistec, ten člověk neprožívá na zemi. Ale vrátím se od posmrtného života, což už je jakoby jenom krůček k tomu, o čem ty Vánoce jsou. Vánoce jsou svědectví o narození Krista. A jsou svědectví o tom, že se zhmotnila druhá osoba, Boží syn. A pokud se narodilo dobro a láska, a syn Boží se stal člověkem,
tak by bylo hezké, aby jsme si všichni zachovali tu lásku, moudrost, pokoru, aby jsme si všichni ty Vánoce uchovali celý rok v srdci. Nikoliv jenom do toho, když nám zbysne kapr ze stůl. Kamarádi, mějte se moc krásně, já se s váma loučím. 25. prosince já si užiju soukromě, to znamená, budu prostě ukolet a budu se Šárkou prostě se podívat na internet, na pohádky a podobně. A nebudu se věnovat tu týdny úplně ty sváteční plně YouTube. Doufám, že mi to nemáte za zlý, ale pochopte, že ty Vánoce třeba my máme o něčem daleko internějším. Je to o tom, že jsme se Šárkou spolu u jednoho stolu, vzpomínáme na naše zesnulé, ať jsou to naše děti, ať jsou to naše rodiče, ať jsou to naši prarodiče, příbuzní, známí, kamarádi. A právě o těch Vánocích vlastně na člověka to dolehne. A i u toho štědročního stolu jste vlastně možná zaznamenali, že tam říkám, že tam máme stůl, že tam máme talíř pro zesnulé. Ano, protože ti právě s vámi usedají k tomu stolu také. Přátelé, to je proč je všechno, já se s vámi loučím. Já si půjdu pustit pohádku, kde je můj strýc, takže si půjdu připomenout toho, kdo mě vychovával. A pustím si, pustím si Jasněnku a Létajícího ševce, kde je prostě hraje Řebachu. Někdo má výhodu, že své zesnulé má takhle zaznamenaný kinematograficky, někdo je má na fotograficky, každý máme nějak. Ale to neznamená o to, že nemáte natočen na filmu, že nežijí s vámi ve vašich duších. Mějte se moc hezky, já se s vámi loučím a vilky. Čau a veselý Vánoce.